Jsme vaším průvodcem na cestách. Tentokrát vás postupně provedeme celou Albánií. Ukážeme vám nejkrásnější a nejzajímavější místa z pozice cestovatele obytným autem. Podrobněji vám je představíme tak, abyste se cestovat po Albánii nebáli. Ukážeme vám různé možnosti přespání, jak v kempech, tak absolutní volnosti. Zaměříme se pro vás na kvalitu silnic a doporučíme vám ideální trasy. Představíme vám turistické a historické zajímavosti. A nezapomeneme vám porovnat aktuální ceny s Albánií. Tak pozorně následujte, toto jsou naše dojmy z Albánie. V tomto díle se podíváme na sever do albánských Alp. Ukážeme vám jeden z nejkrásnějších horských průsmyků v Albánii, Lekuet Ed Hotit, který se nachází severně od Skadaru na hranicích s Černou horou. Ze Skadaru do Vermosky vede překrásná vyhlídková silnice, která v roce 2021 získala asfaltový povrch v celé své délce. Vermos je nejsevernější vesnice Albánie, kde je zároveň i hraniční přechod do východní části Černé hory. Tady kousek od Skadarského jezera, v pohraničním městečku Hany Hotit, směřuje silnice na severovýchod do albánských Alp. Je to jedno z nejizolovanějších regionů Albánie. Albánské Alpy jsou nejvyšším pohořím Dinárských hor a jejich místní jméno Prokleté hory symbolizuje divokost, nespoutanost a obtížnou dostupnost. Prokleté hory se táhnou více než 60 km od Skadarského jezera podél černohorské hranice na jihozápadě až po Kosovo na severovýchodě. Černohorci toto pohoří nazývají Prokletě. Kosovští Albánci je nazývají obvykle Beškat Enamuna. Oba tyto názvy česky znamenají Prokleté hory. Původ názvu Prokleté hory je sporný. V Albánii se tradují tři místní legendy. Nám se líbila až ta třetí. Třetí legenda tvrdí, že slovanští vojáci dali horám své jméno, když se jim snažili projít. A my se snažíme teď projet obytným autem. Zádu vidíte Skadarské jezero a Krasovou planinu podél městečka Hany Hotit, silnici, po které stoupáme do nadmořské výšky 730 metrů, kde se průsmyk nachází. A pokud se rozhodnete touto cestou vracet zpět z Albánie, tak tady se rozloučíte s přímořským klima. A ještě bychom chtěli zmínit, v prvním díle našeho putování po Albánii jsme vám ukazovali cestu do Albánie přes Kosovo. Ale pokud byste se chtěli Kosovu vyhnout a jet jednou z nejkratších tras, tak toto je jedna z těchto cest, která směřuje přes Černou horu směrem do Srbska, město Čačak. Není to sice nejrychlejší trasa, ale spíše zážitková. Budete projíždět jednou z nejkrásnějších částí albánských hor. Dále na horizontu se dostaneme na náhorní plošinu do výšky 750 metrů do městečka Rakš. Tady vám schválně pustíme záběry z náhorní plošiny, abyste si dokázali představit, jaká změna nás za chvilku čeká a jak se tato krajina najednou rychle promění.
Pokud znáte a obdivujete slavný horský rumunský silniční přechod Transfagaraž, tak tady jste na podobné silnici. Určitě se máte na co těšit. Ale tady to jste v Albánii. Jízdu po této silnici si hlavně díky svému kvalitnímu povrchu oblíbili cyklisté a motorkáři. Nejhezčím úsekem trasy jsou serpentiny Lekuet et Hotit. Jejíž nejvyšším bodě se nachází vyhlídkový balkon s úchvatnými výhledy do údolí Cemu. Tak ještě pár metrů a jsme tady. A není to krása? Sem přijet obytným autem? A takto se kochat pohledem na tuto neuvěřitelnou krásu. Představte si, jak jsme vám ukazovali, najednou jedete po náhorní plošině. Vůbec nic vám tomu nenasvědčuje a najednou se před vámi objeví tato propast, toto údolí a tato hornatá bariéra hřebenu albánských Alp. Neuvěřitelný, co? Tak toto jsou prokleté hory. A pro ty, kteří by se sem třeba chtěli vydat na kole, tak je tady průměrné stoupání kolem 9%. Maximální je i 11%. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Tak tady dole v údolí se koukáme na nově otevřený hraniční přechod Grabom. Je to nově otevřený hraniční přechod mezi Albánií a Černou horou. Tady si zkrátíte cestu do hlavního města Podgorice. Tímto údolím podle řeky Cem si Černohorci zkracují cestu z hlavního města Černé hory přes Albánii do severovýchodní části Černé hory města Gusinje. Silnice z černohorské oblasti se na tuto silnici ze Skadaru do Vermose napojuje pod serpentinema Lekuet et Hotit. Právě se na tuto křižovatku díváte. A dál tato silnice pokračuje do úchvatné vesnice Tamar. A co uvidíte v dalším díle? To nejkrásnější máme ještě před sebou. Tak to je vše z tohoto dílu videa. Prozatím se s vámi loučíme a už teď připravujeme další. A tak nás sledujte a nezapomeňte odebírat. Jen tak nám pomáháte tvořit další videa. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a nezapomeňte odebírat.